Věci. Estonština. Asju. Eesti keel. Strom. Puu. Žárovka. Hõõglampa. Klíč. Võti. Auto. Auto. Oheň. Tulekahju. Bota. Kingad. Zrcadlo. Peegel. Sklenice. Klaas. Duš. Nuka. Počítač. Arvuti. Budova. Hoone. Kolo. Jalgratas. Mrak. Pilv. Lednička. Külmik. Mobilní telefon. Mobiiltelefon. Vidlička. Kahvel. Střecha. Katus. Kladivo. Hammer. Květ. Lil. Ponožka. Sok. Brům. Lůd. Mávat. Laine. Zápisník. Märkmik. Notebook. Sülearvuti. Zeď. Sein. Monitor. Arvutikuvar. Myš. Arvutihiir. Pec. Prajahi. Noviny. Ajaleht. Člun. Paat. Košile. Triiksärk. Brýle. Brillit. Loď. Laevaga toimettama. Helikoptéra. Kopter. Tuška. Pliats. Fotoaparát. Kamera. Kamion. Veoauto. Gauč. Diivan. Dveře. Uks. Lžíce. Lusikas. Kniha. Raamat. Klávesnice. Klaviatur. Hodinky. Käkel. Křeslo. Tukitool.
Džíny. Texat. Kravata. Lips. Hydratační prostředek. Nisuttav krém. Sluchátka. Kõrvaklapid. Lopata. Kühvel. Stuul. Laud. Kabaat. Mantel. Motocikl. Mootorrattas. Autobus. Bus. Kalhoty. Püksid. Ubrousek. Salvrättik. Okno. Aken. Závěs. Kartin. Rádio. Rádio. Raketa. Reket. Židle. Tól. Cigareta. Cigaret. Guma. Kustutuskum. Deštník. Vihmavari. Láhev. Pudel. Kalendář. Kalender. Pánev. Pan. Pneumatika. Rech. Telefon. Telefon. Televize. Televizion. Zásobní hrnec. Varupott. Tričko. T-särk. Míč. Pall. Letoun. Lennuk. List. Leht. Polštář. Pati. Postel. Vody. Hračka. Mänguasi. Raketa. Raket. Pračka. Pesumasin. Mička. Nõudepesumasin. Toaletní papír. Toaletpaber. Páska. Teip. Žehlička. Trikraut. Talíř. Taldrik. Boty. Sápad. Pantofl. Sussid. Lano. Köis. Parfém. Parfüm. Sút. Tyn. Kosa.
Vikat. Kalkulačka. Kalkulátor. Pravítko. Jonlaut. Knihovna. Raamaturiul. Mapa. Kaart. Taška. Kott. Nůžky. Kärit. Slovník. Sanastik. Papír. Paper. Vřes. Valamu. Kartáček na zuby. Hambahari. Zubní pasta. Hambapasta. Kytara. Kytar. Klavír. Klaver. Housle. Viul. Violoncello. Cello. Koberec. Vajp. Stan. Telk. Sochařství. Skulptur. Malířství. Malikunst. Pomník. Mälestusmärk. Padák. Langevari. Let. Ja. Teploměr. Termometer. Svíčka. Kynal. Cestovní pas. Pas. Kreditní karta. Kreditkart. Sekera. Kirves. Dalekohled. Teleskop. Mikrofon. Mikrofon. Meč. Mlka. Nezapomeňte odebírat náš kanál. Ärge unustage tellida meie kanalit.